Já vlastně ani nevím, o co tady jde. Já se chci vymotat tady z toho zasraného sanatoria, nebo v jaké prdeli jsme to zavřítí, ale netuším. Jo, asi to mám přeskočit. Dobře. Bond 00078 agent, vole. Co tady jsou, kurva, Minecraftové baterka. Minecraftové servery tady jsou. To snad ne, já bych to tady povypojoval nejradši, ale bohužel mě to nejde. Nebo nebudu srát. Osu debil. Kurva, toto je dotedu, někdo sem. A to je pěkně na hovno, dámy a paní, to je pěkně na hovno, protože já nevím, kam mám jít. Kýblík, social buket tady máme. Baterka v prdeli, baterka se vybíjá, honí nás tady nějaký psychopat zasraný. Dveře! Zamklé! Tady postel, něco, baterka, hovna, nic! Zařízení průván, kurva! Tady skočíme si, no mazec, a je to doma, není to doma! Hnátu jsme si zlomili, párátko jsme si tam zasekli, normálně jsme si zasekli párátko do hnáty. To je kokot! Co mám dělat? Jo, tady.